Ahoj, já jsem Honza Prušinovský, jsem scenárista a režisér, Okresní Přebor, Čtvrtá hvězda Most. Chtěl bych vám říct něco o připravovaném filmu Grand Prix a crowdfundingové kampani na portále Donio. Tohle je město Cvikov, tady teda, je to severočeské město, 3000 obyvatel na hranici s Polskem. A taky tady žijí tři hlavní hrdinové našeho připravovaného filmu. Já jsem Robin Fero, ve filmu hraju Emila. Emil je automechanik, provozuje autodílnu, miluje motoristický sport a ze všeho nejvíc miluje Formuli 1. Já jsem Krištof Hádek, hraju Emilova bratrance Romana, mám autobazár, jezdím autokros. Mám tři děti a piju. Ahoj, já jsem Štěpán Kozub a hraju Štětku. Kradu auta a rozprodávám je na náhradní díly. I motorky někdy chci. Jednoho dne Emil v televizní soutěži vyhraje vstupenky na velkou cenu Formule 1 v Barceloně, Circuit Montmeló de la Catalunya. Naplánuje si báječnou cestu přes celou Evropu, Francii, Německo a jiné země a rozhodne se jet. No akorát, že my dva chceme jet s ním, že jo? To je pravda. Tím se to celý trochu zkomplikuje. Celý ten příběh je zatím tady v těch růžových deskách. Je to teda opravdu scénář verze 10, takže poctivá práce a my vás tímhle prosíme o pomoc, protože... Protože Francii na Moravě nenatočíš. A Formule 1 v Brně taky nenatočíš a my nechceme udělat ten životní omyl, že bychom třeba filmovali v Brně. Vás prostě na tu cestu chceme vzít sebou.